musí zrovna na mě. Já ho zastřelím. Mám to v kolimátoru. Prosím, co jsi tak bílej? Tě paští. Po tý červený. No, jsem měl z prdele kliku. No, mi to praská, vole. Jemu taky. Kde? Nevím, vole. Zádu? Nevidím. Tady v tom průchodu, jak si dá to smeknout. Přední dveře. Koukej na roh. No, nebo on to neví, ale víš. Asi ho mám, jednoho. Jo. Tam ještě jeden, no. Koukám 12. Máš si první dveře, jo? Jo. Máš je? Jo. A pojď ke mně. Tak, klej si. Ulici. Čisto. Michal hraje, ale? Jsou 4. Tak někde bude poslední. Michal hraje, hrajte slepé bíčko. Hraje! Do prdele, no jo. To je čurák. Ne, neblbni. Fakt? Tam není zásobník? Je, a tady máš druhý. Do pléru. Se rozlítnul. Vidím. Natáhni to! Počkej. Můžeš, 3, 2, 1, můžeš. Utíká, akorát utek. A utíkej zpátky, na respawn. Pojď, utíkej, krej u tě. Výborný. Na
Na tom bunkru. Hele, hele, hele. Máro, spust doleva. Ty máš Apex. Jak daleko? Hele, u toho smrku zatím i potem pustíme. Tak. Kouva, jak se vyně. Máj. Výborný, Máro. Hned za tím valem. On vždycky vyskočí. Mají! O, oh, je tady. Je tam, je tu teď. Vyběl ven. Podle mě musel dostat. Vyběl ven. Máte, že se zase tří, ty vole. O. Jo, hlavně na ten jeden správnej slav funguje. A teďka zkuchám matem. Tak vidíš, že má večer cvičí dostat. Nad hmatem. To už nedám teď. Kamera. Těžko, vole. Jo, dostal jsem ty vole. To si dělá prdel, ale nebo jsi se... Daj, za to, vole. Kurva. Teď nevím, jestli jsi dostal, vole, se rozprstal, kurva. Na co minus, na minus. Na minus tady. Ukaž to, ukaž to. Ale nevím, jestli se vydostal, nebo jsi proletěl touhle velkou dírou. No jo, na spánku naší čekátkou. Tak drž. Kam zdrhnu do piči? Míro, sem. Ty jsi viděl? Jo. To se tam hezky proházeli. Vidím, vidím. Ty to máš za kule? Nevím. Nemáš to přehulený? Nevím. Mě to prhá kuličky. Tak, dva jsou venku mimo barák. Vždyť to zblosí.